Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Dneska si rozebereme Eden Hazarda, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte tři fakta o Hazardovi, které jste pravděpodobně nevěděli. Podíváme se na jeho statistiky z minulosti a ukážeme si, jak bude dlouhodobě pasovat do herního stylu Sarriho. Chybět nesmí ani srovnání s Insignem nebo Mertensem. No a na závěr si řekneme, jaký je Hazardův opravdový potenciál. Začínáme tedy fakty. Je z fotbalové rodiny. Většina z vás asi ví, že fotbal hraje také jeho bratr, který byl kmenovým hráčem Chelsea, dneska hraje v Mönchengladbachu a taky se dostal do kádru Belgie na letošní mistrovství světa v Rusku. Už méně se ale ví, že fotbal hráli také jeho rodiče. Otec nastupoval ve třetí belgické lize, ale jeho matka ho dokonce předčila. Jediný důvod, proč jeho matka s fotbalem přestala, bylo narození Edena. Nastupovala jako útočník v ženské belgické lize, takže už odmala byl Eden vedený k fotbalu oběma rodiči. V 17 letech debutoval v reprezentaci. Do francouzského Lille přestoupil jako 14-letý, o dva roky později už debutoval v prvním týmu a když mu bylo v 17, tak střelil svůj první gól a stal se nejmladším střelcem gólu v historii Lille. Toho dostalo taky do reprezentace, kde se v 17 letech stal nejmladším hráčem, který debutoval v belgické reprezentaci. Přestup oznámil na Twitteru. Zároveň se stal prvním hráčem, který svůj přestup oznámil na Twitteru. Konkrétně napsal, že přestupuje k vítězům Ligy mistrů, což tu dobu byla Chelsea. Je otázka, zda by se tenhle přestup vůbec uskutečnil, kdyby hráči Chelsea ve finále nevyhráli, protože by další sezonu byli bez Ligy mistrů, ale v tom je prostě fotbal nádherný. Vše se může změnit v jediné sekundě. Fanoušci Chelsea můžou děkovat Drogbovi. Eden je momentálně nejlepší střelec Premier League, dlouhodobě z hráčů, který je považovaný za jednoho z těch úplně nejlepších v Anglii a s potenciálem na zlatý míč. Ale vždycky mu něco chybělo. To, že je to fantastický fotbalista, je všem jasný. Ale pokud se podíváme na statistiky, tak oproti těm nejlepším prostě zaostává. Samozřejmě v porovnání s dvojicí Messi Ronaldo zaostávají úplně všichni, ale i v porovnání s dalšími hráči Hazardovi chybějí větší čísla a především góly. Věděli jste, že Hazard nikdy ve své kariéře nestřelil 20 gólů v jedné sezóně? A to nemyslím 20 ligových gólů, ale ve všech soutěžích dohromady. Nikdy Hazard nestřelil 20 gólů v jedné sezóně, pokud počítáme klubový góly. To je na ofenzivního hráče, který má ambice se řadit až k těm nejlepším. Dost negativní statistika a myslím si, že právě tohle je jeden z těch faktorů, kde Hazard prostě ztrácí oproti těm nejlepším hráčům. Samozřejmě s čísly Ronaldo nebo Messiho to porovnávat vůbec nemůžeme, ale podívejme se i na další. Salah minulý rok střelil 44 gólů ve všech soutěžích. To je více než Hazard za poslední dvě sezóny dohromady. Alexis momentálně patří k nejhorším hráčům United a jeho výkony jsou absolutně šílený, ale ještě dva roky zpátky řádil v dresu Arsenalu a dlouhodobě patřil k nejlepším hráčům Premier League a pokud se podíváme na jeho čísla, znovu se dostaneme jinam než je Hazard. Za 4 sezóny se třikrát dostal přes hranici 20 gólů, což se Hazardovi nikdy nepovedlo a úplně upřímně, o Sančezovi se nikdy nemluvil, že by měl být na úrovni Hazarda. Vždycky byl Hazard ten lepší, ten s větším potenciálem, ten, který to může víc dokázat a momentální výkony to jenom potvrzují, ale pokud se podíváme na čísla v minulosti, tak Sanchez dával zkrátka více gólů. Minulý rok překonal 20-gólovou hranici také Sterling, u kterého by to asi nikoho nenapadlo, u kterého by asi vůbec nikoho nenapadlo dávat ho na stejnou úroveň s Hazardem, o což se ani nesnažím. Pouze chci říct, že Sterling udělal obrovský progres v posledních letech, respektive v posledních dvou letech, a zároveň chci poukázat, že i méně kvalitní hráči, kteří hrají na stejném postu jako Hazard, dokážou překonat tu 20-gólovou hranici a v mnohem mladším věku. Jo, teď už se samozřejmě můžeme dostávat i do těch čísel s tou úplnou špičkou a pokud se podíváme na Neymara, tak tady vůbec nemůže být řeč o nějakém srovnání, protože Neymar vyhrává na plný čáře úplně ve všem a zkrátka nemá konkurenci. Oproti Hazard, Neymar, tak co se týče statistik a vstřelených gólů, tak tam nemá Neymar absolutní konkurenci a Hazard vůbec se na něj nechytá. A jasně můžeme říct, že Neymar je solista, zatímco Eden týmový hráč, ale i statistiky asistencí mluví sami za sebe a
Neymar i tady jasně vyhrává. Tím nechci říct, že by Hazard byl prostě nějaký tragéd a přeceňovaný hráč, to vůbec ne. Pouze jsem chtěl poukázat na fakta, že nikdy ve své kariéře nedával dostatečný počet gólů ve srovnání s těmi nejlepšími. Z mého pohledu ale má kvality na to, aby pravidelně dával 30 až 40 gólů za sezonu. Fakt tomu věřím, i když nikdy nedal 20, tak reálně věřím tomu, že Hazard je schopný dát těch 30 gólů za sezonu. Problém ale je pouze v hlavě, kde je nastavený především na to, že si chce fotbal užívat, nedbá tolik na góly a statistiky a zkrátka mu nejde jenom o vítězství, ale víc si chce ty zápasy užívat, což samozřejmě neznamená, že by ho nezajímalo, jak dopadne zápas, ale jeho prioritou je se při zápasech především bavit, což několikrát i on sám v rozhovorech potvrdil. To je podle mě rozdíl mezi ním a mezi hráči, kteří reálně usilují o zisk zlatého míče. Potenciál v Hazardovi určitě je a stejně tak to vidí taky Sarri, který po Edenovi chce více gólů, ale zároveň mu herním stylem dává prostor pro kompletní naplnění jeho potenciálu. Právě Sarri by mohl být klíčovým prvkem pro Hazardův krok na další úroveň, pokud se rozhodne zůstat v Londýně. Je ovšem otázka, jestli ho nezláká Španělsko, protože několikrát otevřeně přiznal, že o odchodu reálně uvažoval, stále uvažuje a je téhle možnosti nakloněný a je tomu otevřený. Co si budeme povídat, Chelsea nikdy neměla manažery, který byli vyloženě ofenzivní, ať už to byl Mourinho nebo Conte, tak dokázali vyhrát Premier League, byli určitě úspěšní, ale oba praktikovali defenzivnější styl fotbalu. Sarri je pravým opakem, chce držet míč a tlačí na svoje ofenzivní hráče, aby testovali svoje limity. Stačí se podívat, co Sarri provedl s Mertensem v Neapoli. Před jeho příchodem to byl kvalitní křídelník, jenže Sarri mu se dlouhodobě zranil Milik, tak musel vymyslet kreativní řešení a krizové řešení, koho dá do útoku. Volba padla na Mertense a tím začalo nejlepší období jeho kariéry. Před příchodem Sarriho taky nikdy nepřekonal 20 gólovou hranici, ale hned v první sezóně v útoku vstřelil 34 gólů a přidal 15 asistencí. To je neskutečný progres. To je z hráče, který nikdy nepřekonal 20 gólovou hranici, aby dal skoro 35 gólů, k tomu přidal 15 asistencí. To je prostě masakr. Neskuteční čísla a stejně tak Higuain zažil životní sezónu pod Sarrim. Vstřelil dokonce 36 ligových gólů v 35 zápasech. Samozřejmě potom ještě další góly přidal mimo, ale prostě takovýhle ligové statistiky jsou taky šílený. A je zajímavý, že jak Higuain, tak Mertens zažili životní sezónu právě pod Sarrim a klidně dalším hráčem může být Hazard, on to může dokázat. Podle začátku letošní sezóny to vypadá, že by Sarri mohl mít podobný vliv taky na Hazarda. V letošní sezóně zatím střílí na bránku dvojnásobný počet střel, než střílel v průměru za poslední dvě sezóny a daří se mu také gólově. Extrémně zajímavý je podle mě statistický srovnání s Insignem z minulé sezóny. Co se týče gólů, tak Hazard vyhrál 12-8. V asistencích naopak Insigne 11-4. Ale teď přijdeme k tomu podstatnému. Pokud se podíváme na počet střel, můžeme si všimnout, že Insigne vyslal v minulé sezóně 177 střel. To je úlet. Zatímco Hazard pouze 71. To je více než dvojnásobný rozdíl. To neznamená, že střílet méně je lepší, protože evidentně Hazard dal více gólů, přestože poslal na branku méně než polovinu střel. Právě naopak to ukazuje, že díky rozdílnému hernímu stylu se Insigne dostal do mnohem většího počtu šancí, ale Hazard byl naopak mnohem přesnější. Co tím chci říct? No, pokud by se Hazard dostal do podobných šancí jako Insigne, klidně mohl útočit na těch 30 nebo i 40 gólů, které po něm Sarri chce. K tomuto cíli by Hazardovi mohl pomoct také Giroud. Čerstvý mistr světa sice nebude útočit na cenu pro nejlepšího střelce Premier League, ale pro Hazarda by mohl být velice důležitý v mezihře a jako hráč, se kterým si může narazit, odpoutá trochu pozornost a stejně jako si ho na mistrovství světa chválí hráči Francie, tak by v Premier League mohla fungovat společná spolupráce Hazard-Giroud, který o něm dokonce řekl, že Giroud je nejlepší cílový útočník na světě. To je velký prohlášení, nemůžu s tím úplně souhlasit, ale určitě je Giroud v tom, co dělá, velice kvalitní, ale i on potřebuje střílet góly, ale o tom zase jindy, každopádně pro hru a Hazarda určitě je Giroud prospěšný. Abychom to ale nějakým způsobem ukončili, tak z mýho pohledu má Hazard potenciál střelit klidně i 40 gólů za rok a pokud se to má pod někým podařit, tak to bude právě pod Sarrim. Na druhou stranu nejsem úplně přesvědčený o tom, že je Hazard taková povaha, která si zatím půjde hlava nehlava, i v situacích, kdy se mu nebude dařit, protože když se vám daří, tak je každý pozitivní. Ale důležitý je, jak se zachováte v těch krizových situacích, kdy to vypadá, že se všechno posralo, nic nejde, a z tohohle pohledu s ním bude mít Sarri hodně práce a osobně nevěřím tomu, že Hazard vstřelí těch 40 gólů.
Přestože na to potenciál má, věřím, že toho je schopnej, tak si myslím, že to nakonec nedokáže. Bez sporu je to ale top hráč, který si zaslouží velký uznání a pro Chelsea bude znovu absolutně, ale absolutně klíčovým hráčem. Na našem Instagramu Fotbal netradičně proběhlo přes Instastory i hlasování, ve kterém si naopak 60% z vás myslí, že to Eden dokáže a vstřelí 40 gólů za sezónu. 40% souhlasí se mnou, no tak uvidíme, jak to nakonec dopadne a nezapomeňte sledovat i náš Instagram, kde často takhle dáváme nějaký storyčka, něco povídáme o fotbale a zároveň zapojujeme i nějaký hlasování, který se klidně může objevit i ve videu. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.